Ahoj, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska to bude teda zase knižní videjko a vlastně zjistila jsem, že jak tak jdeme pospátku v tom čtení, tak jsme teďka v březnu, takže dneska toto video bude o tom, jaké knížky jsem přečetla v měsíci březnu tohoto roku. Musím říct, že ten březen je specifický tím, že buď to jsem četla knížky, které jsou 5hvězdičkový, a nebo jsem četla knížky, které jsou 3hvězdičkový. Akorát ta poslední teda je jako 4. Takže budou tady super povedené knížky a budou tady trošku, dle mého názoru, méně povedené knížky. Tak. A jako první knížku, kterou jsem četla v březnu, je Abája od Kerstin. Nevím co. Zase musím říct, že ani jednu knížku tady nemám, protože buď to byly knížky z knihovny, anebo to byly knížky, který jsem si poslouchala v audioknihy. Takže máme tu teda tu první knížku, tu Abáju. To je zase taková ta klasická kniha o ženě, která si prostě vzala muslimského muže a jak to vlastně dopadlo. Asi můžeme tušit, že to nedopadlo jako nějak dobře. Takže tady hlavní hrdinku máme Kerstin, která tuším si, že pracuje jako překladatelka a seznámí se prostě s tím svým, nevím, jak se vůbec jmenoval už, to je prostě asi jedno, prostě s nějakým muslimským přítelem. Ze začátku spolu teda žijou v Německu a už tady musím říct, že jde bohužel vidět to, jako, jak bude asi jejich život prostě probíhat a tady vlastně, že on jako je prostě muslimštější než já nevím prostě kdo. Tady teda už musím říct, že on je teda jako hodně velký zastánce islámu, jako takový to až nezdravý a ona už to bohužel vidí i v tom jako Německu. No a dokonce se tam i jako s ním rozejde, ale bohužel prostě si nedá říct a on ji jako získá zpátky. No a tím vlastně rozpoutá prostě úplně jako sérii prostě neskutečného domácího násilí a tak. Nechci vám tady nějak spoilerovat, ale můžu teda říct, že tahle knížka, ať se jako sice četla dobře, nebo prostě tady tyto knížky se čtou vždycky dobře, vždycky to má spát, jako, protože je to takový zajímavý téma, ale prostě na můj vkus to byla, tady prostě v téhle knížce byl prostě výčet domácího násilí, co on jako jim dělal. A mně prostě ta hrdinka jako nebyla moc sympatická, protože si myslím, že byla hloupá, protože už mohla tušit, co bude, jako když se k ní choval takhle hnusně v tom Německu. Takže nechápu, proč s ním jako odjížděla, ještě když neměli žádné děti prostě a jako... Takže za mě to jako děj nemělo moc žádnej, prostě fakt mě to přišlo jako popis toho, co jako on jí prostě dělal a nehledě na to, že ona prostě byla překladatelka a byla jediná, kdo v té rodině vydělával, takže jako ještě k tomu teda, jo, takže jako není mi dost jasný, že když měla jako peníze a byla schopná vydělat si ty peníze sama, takže prostě to nechala zajít až takhle daleko. Ale nicméně byla jsem překvapená, protože na databázi, já jsem teda dala 3 hvězdičky, protože jak říkám, jako četlo se to sice dobře, ale jako ten příběh mě přišel takovej jako o ničem. A ku podivu teda na databázi knih 86%, takže to má hodně vysoké hodnocení. Takže jako můžete si udělat jako úsudek sami, jestli jste to, nebo jestli jste to četli, můžete mi zase do komentářů napsat, jaký jste z té knihy měli dojem, ale jako musím říct, že tady tu hrdinku, jako to ještě takhle. Ještě takhle je ta knížka napsaná podle skutečné události, protože ji psala ta sama ta jako autorka a bohužel tady v tomhle případě nějak jsem ji jako nemohla litovat, protože mně přišlo, že si jako za to mohla sama, nebo že prostě věděla, jako do čeho jde a stejně tam šla a prostě nedala si jako říct. Takže asi tak. Další knížka, kterou jsem tentokrát poslouchala, tak je knížka Soběstačný od české autorky. A teď nevím, jestli
Kláry Dostálové nebo Blanky Dostálové. No zase, budete to mít zase tady, takže si to můžete přečíst. A byla to teda audiokniha a byla namluvená Lukášem Hejlíkem a Zuzanou Kajnárovou, mám takový dojem. A tady na tuhle knížku jsem slyšela jako strašně velkou chválu od různých youtuberů, takže jsem si vlastně ji chtěla přečíst. Dokonce i někdo měl i v nejoblíbenějších knihách roku a tak. A je to teda kniha o mladém prostě klukovi, mladém chlapci, který žije s matkou a jako otec je teda opustil, by si našel si nějakou novou partnerku a stal se z něho takovej ten, jak to říct, boomer, nebo jak to říct, který prostě má bratku a nosí kšandy a prostě stal se vegetariánem a takový ti, jak jsou dneska jako ti mladí muži někteří. A oni teda se musí potýkat s tou maminkou, jako s nedostatkem samozřejmě peněz a on teda s nedostatkem zájmu od toho otce, protože ten má teda novou rodinu. No a ta knížka je vyprávěna ze 3 pohledů. Z pohledu toho kluka, potom z pohledu té maminky a myslím si, že i z pohledu jejich dědečka, s kterým ta maminka jako nemá nějaký dobrý vztahy, ale ten Štěpán jako ho navštěvuje a ten jako se s ním stýká. No a potom se teda přihodí jako taková věc, no prostě té mamince. A já už teda víc nechci zase spoilerovat, ale je to hodně smutná knížka podle mě. A já se přiznám, že tady ty knížky nemám úplně jako ráda. Tady ty jako smutný a jako nenesu to dobře a ani jako to nechci moc číst, protože si říkám, že jako nechci nějak tady toto si jako do života nějak jako přitahovat, nebo já prostě na to jako věřím, že čemu věnuješ pozornost, tak to prostě si jako roste, nebo to přitáhneš a já prostě toto nechci, jo. Takže jako já jsem vůbec nevěděla, do čeho jdu a byla jsem z toho docela pak jako taková špatná, ale jako ta knížka sama o sobě byla hodně dojemná a byla hodně prostě smutná. A já jsem byla perfektně načtená, jako já jsem tomu dala samozřejmě jako 5 hvězdiček, ale jak říkám, prostě byla na mě jako dost jako taková náročná, no. Takže asi tímto bych to ukončila o téhle knížce. Knížku, kterou jsem přečetla, byl první díl série Bridgertonovi, o které už jsem říkala, že budu mluvit ve speciálním videu, ale stejně asi tady řeknu. Je to první díl o první z těch dětí Bridgertonových, o Daphne. Teda první, vlastně ona není první, ale je to o Daphne, protože jich je 7 nebo 8 a jsou pojmenovaní podle abecedy, takže první je na A někdo, teď nevím, a Antony. A tohle je o Daphne. Jako já jsem viděla seriál, takže už mě tam jako nic nepřekvapilo a ku podivu to bylo natočený hodně podle toho seriálu, takže jako mě tam jako takhle nic nepřekvapilo a docela jsem to četla, ale jako tím, že tam fakt jako nebylo nic nového, tak jsem na tom neviděla nic jako takového nějakého wow, takže jsem tomu dala taky 3 hvězdičky prostě. Více o Bridgertonech teď mluvit nebudu. Knížka, kterou jsem opět poslouchala jako audioknihu, tak je knížka s názvem Domek v Irsku od Julie Čeplinové. A je to vlastně další díl z té série Romantické útěky, nebo jak se to jmenuje, myslím, že Romantické útěky, kde vždycky máme nějakou jednu hrdinku, která je v nějakém koutě světa. Tyhle knížky jsou jako hodně oblíbené u čtenářek a já teda musím říct, že já s nima mám jako trošku problém, protože u mě tak oblíbené nejsou a už jsem si říkala, že už asi tohle byla poslední knížka, do které jako jdu tady z téhle edice, protože je teda pravda, že já jsem to vždycky poslouchala, nikdy jsem to nečetla v papírové podobě, takže nevím, jestli to může být tím jako ovlivněno, ale prostě jako, já nevím, mě jako ty knížky jako nějak úplně jako nenadchly, že bych byla z nich jako tak nadšená, jak všichni.
Přesně právě kvůli tomu jsem byla překvapená jako na databázi knih, protože ta knížka má 84% na databázi knih. A jako já vím, že fakt jako mají ženy hodně oblíbené. Tady v tomhle díle máme právničku Hanu, která už má dost právničiny a koupí si kuchařský kurz v proslulé kulinářské škole vaření nebo pečení, teď nevím, jestli se tam i vařili, i pekli, nebo jenom jedno, a jede teda do Irska na ten kurz, ale ještě předtím se prostě seznámí nebo se setká v tom Dublinu, nebo já nevím, kde byla, už si to taky tak přesně nepamatuju, protože už je to dlouho, co jsem to četla, tak se tam prostě setká s jedním mužem, který jako jí nadchnul, nebo prostě se jí líbil, no a stráví spolu večer, noc. No a potom teda odjíždí na ten kurz, no a bystrý hlavičky jistě tuší, jakože asi, kdo bude asi ten mladý muž, že jo, takže tím víc nebudu prozrazovat děj. Jako já prostě nevím, já jsem se u toho vždycky jako tak jako nudím, nebo jako jo, je to jako, není to špatný, ale prostě je to taky prvoplánový, prostě víme jakoby všichni, jak to asi dopadne. No a jako, jak říkám, no. Já jsem prostě to jako poslouchala, ale jako, že bych z toho byla nějaká úplně jako, že bych to byla nějaký jako moje jako srdcovka, nebo že by mě ta kniha nějak hlouběji zasáhla, tak to bohužel teda jako říct nemůžu. Takže jsem dala jenom teda 3 hvězdičky. A řekla jsem si, že asi do další knížky už nepůjdu, přestože mě to vždycky strašně láká, protože jako oni jsou tam hezké destinace, je to takový, jako vždycky to vypadá pěkně, ale jako asi to už jako asi není na mě tady ten styl. Pak tady mám další knížku ovšem, což je úplně jiná káva, a k té knížce jsem se dostala jako úplně náhodou, vůbec nevím, proč jsem si ji vybrala. Prostě jednoho dne jsem si chtěla koupit nějakou knížku zase na Audiolibrixu za ty kredity a jako tak nějak jsem nevěděla co, tak jsem si ji koupila úplně náhodně, možná mě přesvědčily nějaký recenze tam, ale jako ani jsem o ně nikdy jako neslyšela, ani jsem popravdě od ní moc nečekala. A když jsem si ji koupila, tak já jsem potom ani jako se mě do ní nechtělo poslouchat. Ale protože jako jdu do sebe a snažím se, než si pořídím zase nějakou knížku, vůbec jako audioknihu, tak se snažím mít prostě dočtený všechny ty, nebo doposlouchaný všechny ty, co prostě jako už mám nakoupený. Takže prostě na ní došla řada v březnu a je to kniha od Richieho Archera, nevím, prostě zase dávám tady popisek, ale je to známý spisovatel, Cain a Abel. A jako úplně jsem byla prostě překvapená, že ať jsem fakt od té knížky jako nic jako nečekala, tak ta knížka mě neskutečně prostě strhla. A neskutečně mě chytla hnedka prostě od první chvíle, kdy jsem ji začala poslouchat. Myslím si, že velkým dílem za to může taky Jan Šťastný, který tuhle knížku namluvil, protože on má jako opravdu charismatický hlas a jako ta knížka prostě mě neskutečně hnedka chytla, i když je to takový téma, co bych jako řekla, že mě ani jako tak nějak nemůže prostě jako zaujmout. A o čem teda ta knížka je? V jeden den se ve dvou různých koutech světa narodí 2 chlapci. Jeden se narodí ve stříbrné kolibce nebo se stříbrnou lžičkou v ruce, jak se to říká. A to je William Cain. A druhý chlapec je Vladek Koskěvič, který se narodí v chudé rodině, nebo prostě narodí se, já myslím si, že si se nenarodí někde v lese dokonce a někdo se ho neujme. A vyrůstá teda normálně v chudé rodině a potom se zjistí, že jako je nemanželským synem tam místního, který mávám sešitem, prostě je nemanželským synem a šlechtice, který není nějaký bohatý a
Sledujeme osudy těchto dvou chlapců, kdy teda jeden má, ten William Kane má prostě jasně nalajnovanou kariéru bankéře, protože celá jeho rodina, všichni byli bankéři, mají peníze, jsou bohatí, a tady toho Vladka, který teda vyrůstá ve strašných podmínkách. Odehrává se to jako, myslím si, někdy ve 20. letech minulého století. Jako ono to má velký úsek, protože to je vlastně od té doby, co se narodili, až do jejich vlastně stáří, nebo dokonce myslím smrti. A jako my samozřejmě je nám jasný, že ty jejich osudy se jako protnou a oni se protnou několikrát. A jako já jsem pořád čekala, jak to jako bude s nima, a bohužel se protnou a bohužel jako oni nestanou se přáteli, stanou se spíš jako nepřáteli a rivali. Stanou se rivali. Ale jako je to právě tak, že jako oni se stanou sice rivali, ale ve skutečnosti jako je to těžké vysvětlit. Jakoby oni si vzájemně jeden druhýho pomohli, ale oni to jako prostě nevěděli. A kdyby to věděli, tak by vůbec tady toto všechno jako nebylo, jo. Takže jakože to nebylo tak nějak myšleno jako ve zlým. A jak prostě říkám, mě ta knížka neskutečně jako chytla, strašně mě bavila. A četla jsem si komentáře na databázi knih a jako tam prostě je to stejný, jo. Že nikdo většinou od toho nic nečekal a jako fakt prostě jako hodně lidí to takhle strhlo, ta sága, jo, že jako je to takový s tím stylem, takovým tím, jak mně přišlo, jak ty knížky vycházely dřív, když jsem byla mladší, že prostě to je strašně čtivý, strašně jako takový příběh, jakože to má takový bohatý příběh, má to bohatý děj, ten Vladek se musí dostat do té Ameriky, takže to je taky jako, jak se tam prostě dostal, jak se tam protloukal, jak se ten jeho život ubíral, jak se vypracoval, jako úplně super, no, a vlastně Kain a Abel, takže trošku to má jako takovou souvislost biblickou, že jo, a samozřejmě mají oba děti a jak to tak většinou bývá, kdo se jako nejvíc nesnáší, že už víme od Romea a Julie, tak jako většinou někdy se stane, že prostě se ty děti jako spojí, nebo prostě, ale to nechci vám jako nic jako moc prozrazovat, protože prostě ta knížka má ještě několik dílů, kde sledujeme právě osudy těch jejich dětí. A taky se jako na to chystám, no. Ještě zatím jsem si takhle, jako ona tak, jedna knížka si tak jakoby uzavře, ale fakt to má pak ještě snad 4 díly, nebo 3, nevím. A vím, že v tom dalším díle sledujeme osudy těch dětí, nebo ty dcery minimálně. Jednoho z nich. Takže toto bych vám jako chtěla moc doporučit a jako když to uvidíte, tak obálku to má šílenou, teda v knižní jako podobě, ale právě v té audio podobě to má i pěknou obálku a jako doporučuji vám to fakt v tom audiu možná, protože fakt jako je to pěkně načtený. Tím jenom šťastný. Takže to byla knížka, který jsem dala 5 hvězdiček úplně bez váhání, i když to téma je takový spíš chlapský a myslím si, že to je i dobrá knížka jako pro muže. Že by se jim mohla líbit, že tam je to hodně jako, je to hodně ten mužský svět tam, jo, že to jako by z těch jejich pohledů mužů, ale i tak prostě jako za mě jako super, doporučuji. No a pak tady zase máme knížečku, která je trošku slabší, a to 3 týdny do svatby od Ellie Quinn. Zase všechno vám dávám tady, vedle mě. Přiznám se, že tahle knížka mě zase okouzlila jako tou obálkou, protože ta série má krásné obálky. Už jsem tady o tom, myslím, o tom druhém díle mluvila minule, protože to jsem četla potom. A jako, fakt to má hezkou obálku, je to série Worthingtonový, takže jako je to trošku paralelní na ty Bridgertony. A když jsem to teda viděla v knihovně, tak jsem si samozřejmě to půjčila, protože jsem si říkala, to bude určitě super. A hlavní hrdinka Lady Grace je mladá žena, která přišla o rodiče a stala se poručnicí několika svých sourozenců, a to, že hodně sourozenců, asi snad 8 jich má, nebo myslím si, že 8. A prostě je jasný, že když se stala jejich poručnicí a získala to poručnictví, což v té době jako nebylo vůbec jako snadný pro ženu, tak je jasný, že musí zůstat svobodná, protože by o to poručnictví
poručnictví přišla, kdyby se vdala, nevím proč. Takže se jako ví, že prostě jako zůstane svobodnou ženou a je někde na cestách a déšť jí prostě přivede do hostince, kde se potřebuje ubytovat a tam se setká s charismatickým prostě mladým mužem a no stráví spolu noc, což na ty tehdejší poměry jako nebylo tak jako že jo, běžný pro tady ty dámy z vyšší společnosti a jenomže ona prostě právě to bere tak, že vlastně by chtěla zjistit, jaký to jako je vlastně s někým se jako vyspat. Takže s ním stráví noc a samozřejmě je to naprosto jako báječný a úžasný a prostě to. No a ona teda, ale protože právě nechce z toho jako dělat žádnou, prostě nic od toho prostě neočekává, takže ráno se jaksi vytratí po anglicku a no a ten dotyčný samozřejmě, že je do ní zamilovaný nebo prostě ji potřebuje získat, najít a o tom je vlastně celá ta knížka, že on se ji snaží prostě zjistit, kdo to je vůbec, protože on ani neví její jméno. No a pak, když teda jako prostě samozřejmě, že je jasný, že ji najde, že jo, tak pak vlastně mají 3 týdny do svatby a prostě nejde to vydržet ty 3 týdny do svatby, protože to je strašně dlouhá doba a takže jako asi takhle o tom je ta knížka a musím říct, že mě to prostě ten styl té autorky je takovej fakt jako mě to moc jako nebavilo, protože mi to přišlo, že je to takový jako právě, že o ničem. Už jsem to říkala i na ten druhý díl. Oni hlavně řeší, kam půjdou na večírek, co si oblečou za šaty, jaký dům budou, jako kde bydlet, co budou spravovat, jako peněz mají neomezeně a jako prostě moc mě to nebavilo, no. Bylo to takový nudný až. Jo, že ten námět je jako takový jednoduchý a jako bylo to takový natahovaný a i v komentářích na databázi knih jsme se shodli, tam taky hodně k tomu píšou čtenáři, že jako skutečně ty obálky jsou krásné, na to jsme se asi všichni chytli a že ten příběh taky jim přišel, že byl takovej jako trošku nuda, no, trošku jako taky bez šťávy nebo takový jako prostě nic, no. Takže já jsem tomu dala 3 hvězdičky a na databázi knih 66%, což by tak jako odpovídalo, no. A teď tady máme poslední knížku, která je od české autorky, jmenuje se Můj sexy šéf, je to od Renaty Navrátilové, o které jsem do té doby jako nic neslyšela. A mám to zase z knihovny, prostě měla jsem takovou chuť si zase jako přečíst nějakou jako erotickou literaturu, ale bohužel se ukázalo, že to moc erotická literatura není, že to je trošku něco jiného, než jsem čekala. Ale docela mě to chytlo. Hlavní hrdinku tady máme svobodnou matku, Tesu, která je, myslím, vdova dokonce, že jí zemřel ten partner a s kterým nebyli, myslím, ani vzítí, ale to je jedno. A má syna, no a má strašně protivného šéfa, s kterým prostě je nucená jet na služební cestu do New Yorku, no a tam se jako ukáže, že on asi jako nebude zase tak úplně jako protivnej. Ale jako ta knížka se četla jako hodně dobře, mělo to necelých 200 stránek, takže četlo se to fakt pěkně, utíkalo to. Jedinou výtku k tomu mám, nebo jako výtku, jediný co je takové jako, že mi nesedělo úplně, jsou ty jména, protože ona byla teda Tessa, on byl Scott a není nikde jako psáno, kde se to odehrává. Jestli to je v Česku, nebo je to teda v Americe, ale podle těch jako asi jiných těch reálí, tak to asi bylo někde v Česku a to mě tady moc nesedělo, jako jo, že mě by se líbilo asi víc, když se to odehrává v Česku a je to od české autorky, kdyby tam byly normální český jména, jsem se spíš jako na to tak těšila, jakoby. A nebo teda ať má tam teda ty cizí jména, ale ať to teda směřuje někde do ciziny, jo, ale jako, že mi to přišlo, že to moc nesedělo, jako jo, že u nás Tessa se nikdo nemenuje, že jo, Scott. Nebyl cizinec prostě, jo. Takže tohle mě tam trošku jako nesedělo. Je to třeba, když některé seriály, třeba Slováci hodně takový seriály mají, že je to jako převzatý od někoho, takže jsou jako prostě je to převzatý a natáčí se to jako sice na Slovensku, ale jako v takových kulisách, že to ani tak nevypadají ty naše domácnosti a ani jako
ty jména tam tak nejsou, prostě to nesedí, jako jo, že jako když je to v Česku, tak to mají být český jména, česká domácnost, český bar, český byty třeba a to mě přijde, že to dělají hodně ty slovenský seriály, že to je takový nepřirozený pak, mně to teda přijde. A, takže tady toto akorát jediný, co bych řekla a jinak mě to bavilo. Závěr byl takový trošku, ale jako mě to jako nějak nevadilo. A já jsem teda tomu dala 4 hvězdičky, protože jsem si to jako docela užila, musím říct. No. Takže to byly všechny knížky, které jsem přečetla v březnu. Doufám, že jsem na žádnou nezapomněla a budu ráda, když mi do komentáře napíšete, jestli jste nějakou z nich četli, jestli máte na to stejný názor, jiný, jak se vám líbily, nebo co čtete, nebo jak se máte, jako vždycky. Doufám, že jste si užili hezky prázdniny, příští týden už máme zase školičku dětí a takže bude podzim, budeme mít víc času na čtení a já se s váma teda tímto loučím a těším se u dalšího videa a těším se na vaše komentáře. Můžete mi dát zase nějakou značku, jestli jste dokoukali až sem, zase nějakou prostě srdíčko, hvězdičku, co chcete, nebo budu ráda, když mi dáte odběr. A prostě tak celkově čtěte, buďte zdraví, mějte se hezky a ahoj.